Já jsem řekl, že nepůjdu sám, že musíme jít spolu, hlavně. No, já jsem řekl, že to půjdu nějak zachránit. No. Asi tak. Ale vůbec, já jsem tady po třetí celkem vlastně a vždycky se volalo předtím trochu, takže jsem měl malinko představu, o čem se nebude mluvit, protože to bylo to, na co se mě ptali po telefonu. Teď, když se nevolalo, tak už to může být úplně o čemkoliv. No. No, tak asi o tom, jak jsme se naučili nebo nenaučili dojít kozy. To bude hlavní téma, no. Ty jsou teďko nový, takže to bude o tom. Jestli by k nám přijel na brigádu, na zámek, třeba, že to by bylo vtipný. Hele, nevím, asi ne, asi já už se s ním uvidím po třetí, tak jo, vlastně možná bych se ho zeptal, jestli on se mě pokaždý ptá na energetiku, když jsem tady, jo. Tak jednou mě zkoušel, myslím, jestli teda vím, co to je ta biomasa, když tady byla Kateřina Žáka, ona to nevěděla, tak jestli já to vím, to jsem nějak vládnu. Pak jsme minule probírali, co to bylo, jádro v Německu, myslím, a ten odklon od toho, tak jestli tentokrát bude zase něco na tohleto téma, tak máme připravený, že my už teď teda topíme tím dřevem a jsem zvědavý, čím topí Kraus. My už jsme na sebe zvyklí a z něj asi ne. Já mám vždycky trošku trém. Ty máš trém. No to by to není vůbec poznat. No, ale mě to tak jako probouzí. To je asi, já už jsem trošku už toho mám hodně za ten den za sebou, tak mě naopak tu trému trošku potřebuju. Když máte neusne, tak to bude dobrý.